Ahoj, jsme Tomáš a Matěj. Jsme dva architekti a chceme vám představit náš nový herní projekt Poon. Původní myšlenka byla vytvořit kvalitní dřevěné hračky pro naše děti. Když jsme je zkompletovali, řekli jsme si, že se o ně chceme podělit i s dalšími. A proto jsme tady na Hit-Hitu a chceme vám představit náš projekt Poon. Chceme vyrábět hračky, které jsou jiné. Hračky z přírodních materiálů, rozvíjející fantazii, představivost, podporující motoriku. Hračky, které budou bavit i nás, s kterými se budou rádi hrát i dospělí, a když se o ně budete starat, budou se dědit po generace. Úspěšná kampaň na Hit-Hitu nám pomůže dovybavit si dílnu, zefektivnit výrobu a přejít z kusové výroby na sériovou. Kromě toho nám taky prozradí, jestli je o hračky zájem a jestli jdeme správnou cestou. Pokud se vám náš nápad líbí, budeme rádi, když nás podpoříte a vyberete si některou z odměn. Když nás nasdílíte a řeknete o nás i přátelům, udělá nám to velikou radost. Moc děkujeme za podporu a za příspěvek a za to, že jste se na tohle video vůbec podívali. Těšíme se, že i vaše děti se budou hrát s našimi hračkami Poon.